Máte rádi veselé historky z natáčení? A co takhle veselé historky z oboru realit? Dnes si jich pár poslechneme. Prozraďte mi, jaká nejzajímavější příhoda se vám při vaší práci stala? Tak vybavuje se mi například, když přišel klient do kanceláře s tím, že má poptávku na rekreační nemovitost někde na severu, a tak jsem začal hledat v oblasti Krušných hor a podobně, a až potom to upřesnil s tím, že bych chtěl nemovitost za severním polárním kruhem v ideálním případě. Naštěstí naše společnost je mezinárodní, takže jsme našli příslušní pobočky v Norsku a odkázali ho na norský pobočky naší společnosti. Pak byla zajímavá příhoda, kterou jsem absolvoval s kolegyní, kdy to byla nejkratší prohlídka v mý realitní kariéře, která trvala asi zhruba vteřinu, kdy kolegyně jenom nahlídla za dveře a řekla, to mi stačí, a rychle běžela pryč, protože v tom bytě se díl jak vteřinu nedalo být. A následně se nám podařilo ten byt prodat. Odstěhovali jsme tam odsaď asi 100 velkých pytlů odpadků, který si všechny brali ty majitelky sebou do svého nového působiště. Někdy je zajímavé, jaké představy mají klienti o svých nemovitostech, co se týče ceny, kdy se spolumajitelé měli vyrovnat mezi sebou za polovinu dvojdomu. My jsme nabízeli tu polovinu za 2 miliony korun a ta spolumajitelka řekla, že v 60. letech koupila svoji polovinu za 60 tisíc korun, takže by ráda odkoupila za 60 tisíc tu nabízenou polovinu. Tolik asi z těch příhod.